Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s novým dílem Painter's Guild. My tedy pokračujeme, v našem let's play a uděláme si ještě pár dílů, uvidíme, kam nás to zavede, co všechno zvládneme. Takže, kdo pak nám to chce tady Sofonisba chce cestovat za 200 kill. Hele, ale my potřebujeme prostě, že jo, je vycvičit, protože se koukněte na tyhle ty dva, Jacopo a Sandro, to jsou prostě dětci už, jo. Perozo taky, jak si už dětkuje trošku, takže budeme muset hold tady ty dva mladý nový, dva nový mladý a oni jsou, nevím, 26, že jo. A navíc Sofonisba, ježíš, ona není to, já už si to nepamatuju, ty bláho, jsem to natáčel, to už je dlouho. Není to ten? Není to ten jako super lepší malíř? Asi jo, že jo. Hele, pošleme a Gerardina pošleme taky, budeme na mizině zase, ale hold, co se dá dělat? Staříku, jdi si lehnout, protože jsi takovej, staříci si jdou lehnout. Staříci si lehnout a Perozo nám tady udělá obraz. 106, 107, ono to nabíhá nějak, ty peníze. Oni ty peníze jak naskakujou. Hele, tenhle obraz taky zvládneme. To tady Sandro to dá. 109, ty jo, nám to dá, naskakuje ty výdaje. Tak, můžeme zaplatit. Aspoň, hele, great work, my jsme mohli zvládnout, tady ještě hoši si daj. Já furt tím říkám, jako, že to je jejich poslední great work s každým dalším tělenským malováním. Ale, počkej, kdo má největší zkušenosti? 46, 49, 41. 41 máš nejméně, tak půjdeš sem asi a ty půjdeš sem, že jo? To by takhle mělo udělat nejvíc, myslím, že jo? 84%. Tak, 84% a to je úplně stejný, že jo? To je úplně stejný. Tak, vyzkoušíme to, není to tak dlouhý, mohlo by to být. 84% je docela slušná šance, tady hlavně musí stihnout ten obraz. Máme slušnou prestiž, 75, ty bláho, to ani... No, dobře, vezmu ti to. Ten je těžkej. No, nevadí, to zvládnou. Tak, a už jdou, zvládli to? Jo, výborně, 170. Ha, a ježiš, ten je taky těžkej. Sakra, hoši. A ten je unavený, Perozo, ty jsi celý unavený, jak to, že jsi unavený? Oni to nestíhají. Stíhni to. Stíhá to, tenhle to nestíhá. Perozo bude muset pomoct. Tady od tohle, to je nějaký mnich asi, nebo farář, nebo tohle co je farář, to bude mnich, to je nějaký obchodník. Mě zajímá, jestli na to má nějaký vliv tohle, to jako jestli... Ne, já nemám barvy, sakra. Sakra. Už tam odcházejí lidi. Máme dost barev, to stihneme. Ty půjdeš dělat rychle. Ne, jenom odstej. Sakra. Musíme ho oddělit od ostatních, protože jinak je nakazí. Co ty chceš zase? Ne, ty chceš jít pryč. Hele, sorry Sandro, já vím, že jsi starý a že bys... Ale ty to nepřežiješ, tu cestu. Promiň, je mi líto, nebudeš moci odjet. Hele, tohle je jednoduchý obraz, ten si vezmeme. Jo, on to stíhá to, super. Super, ježiš, to je paráda, to stihl, tenhle teda asi brzo padne únavou, ale tento domaluje za tebe, barev máme dost, ty si běž odpočnout, máme další obraz, tak výborně, dáme teda sem, 40, stíháme ty věci tak jenom, ty nemocný nemůže být mezi ostatníma, rychle, běž namíchat barvy nějaký, protože vůbec nestíháme. To je takový těžší obraz.
Počkáte, já ty obrazy můžu hodit tady do toho discard. Mi to nabízí možnost. Ne, ty blbko, blbá! Sofarisba byla zatčena za nesplacení svého gamblerského dluhu, ty. Žiž, kolik... Jo! 200 florinů. Co si myslíš? Ty peníze jako to. Seru. Hele, Jacopo je vyléčen. Zázračný. Zázračné vyléčení. Jacopa. Běž na to. Ty běž sem. Musíš namalovat taky druhou stranu, ne? Tak. Sorry, to nezvládám. Sofonisba, no ty, Čuzo, ty si běž lehnout. Dobře, ty běž, co ty běž? Ty běž míchat, protože tohle to nenamíchá, jako fakt, že ne. Tak, ty mu běž pomoct asi. 107, 108. Dobře, ježiš, ten už zase spí, Sofonisbo jdi míchat, ty jsi rychle vyspaná, jak jsi mladá. Jsme na to klikli včas. Perozo, co se flákáš? Běž malovat. Urgentní malba si vezme Jacopo, protože je velmi rychlý. Velmi rychlý Jacopo. Oni mu občas říkají Jacopo rychlík. Nebo rychlík nasi. Asi. Běž si lehnout, ty běž trénovat. Ty se asi prohoďte, nebo já nevím, ty jsi unavený celý, tak si taky běž lehnout. Tohle namalujete. Hele, běž to namaloval, když jsi taková dobrá teďka. To zvládneš, ne? Do prkýka zelenýho! Se nám nějak nedaří. Jak se nám nedaří. Hele, Gerardino, běž si vyzkoušet ten svůj... Vyzkoušet ty své nově nabité zkušenosti. A kde je unavený? Unavená je Sofonisba, tak ji dáme spát na chvíli. Unavený je tady tenhle ten. Oh, no. To asi nedáme, co? To asi jako určitě si myslím, že nedáme, to je takové... No, 40% nejvíc. To je hodně velká slabota. Hodně velká slabota. Tak. Ježišmarja, Jacopo je blízko smrti. Jacopo, který je vůbec Jacopo? Tenhle. Jacopo je náš vrchní... Vrchní Teo. On přežil docela dlouho, jak tak koukám. On je homosexuál, tak to vydrželo dlouho teda. To je dobrý. Najmeme doktora. 60% šance, že zemře. 40% šance, že se uzdraví. Za 150 florinů. Jo, tak najmeme. Ježišmarja, já se překlikla. Promiň, Jacopo, ale... Namaluješ si svůj poslední obraz. Jo, my nebudeme mít Jacopovo mistrovské dílo tentokrát. Protože... Já nevím, jsme to nějak nezvládli, teda to Jacopovo mistrovské dílo. Ty seš lehce unaven, tak si běž lehnout. Jacopo, budeš ležet tady oddělen od ostatních, protože asi brzo zemřeš. Potřebujeme Perouza, Perouzo maluje, no tak potřebujeme tady muralistu a eklektika, jak si to namalujou spolu. Určitě bude existovat nějaký optimální způsob, jak tuhle hru hrát, ale znáte mě, nejsem moc nadšený z toho si hledat o tomhle něco, jakože takhle se to musí hrát a takhle je to jediný správný způsob a jinak to nejde a on to furt maluje, cože? Jak to, jak,
Ne, to je další vlastně obraz. A prostě chci to hrát tak, jak to chci hrát a hold, jako nic jiného dělat nebudu. Tak, ha! Giacopo si vezme svůj poslední tady kostel, vymaluje. Urgentní malba. To si vezme... tady. Ne! Cože, on je zase nemocnej. Bež se... uzdravit. Perozo. Ty si běž taky lehnout, ty jsi taky celý nějaký unavený. Výborně, ten to zvládl. Tak, máme další obraz. To je jak na běžícím pásu tady. Jak na běžícím pásu naše galerie, naše umělecká škola tady vzkvétá. Všechno se nám daří zatím. Teda kromě nemocného Sandra a umírajícího Giacopa. Hele, ale jako Giacopo, vidíte to? On byl těsně před smrtí. A chtělo to po mně, abych zaplatil 150 florinů za doktora, že má jenom 60, že má 40% šanci na přežití, že 60% prostě, že to se lže. Wow, tohle to bude náročný, hele, vyměníme to. To je totiž... Ne, já nemám barvy, ah, sakra. Já bych potřeboval Peroza, že jo, na tohle, na tenhle obraz, ale to asi nezvládnu. Peroza na tenhle obraz. No a doktora jsem nepovolal, že jo, odmítl jsem to a Giacopo furt s náma tady je hezky, míchá barvy, užívá si života a co ten obraz, jak je na tom ten obraz? 2,5 hvězdičky ze 4, no to je teda hrozný. Ty si běž lehnout, Giacopo. Sofonos už taky spí. Ech, kam to dáme, holk, musíme tady nahoru. Ale tu už se vyléčil, tak běž malovat. Na dva zlaťáky, no aspoň jsme to dokončili. Lepší, než to nedokončit, že jo. Běž mu pomoc, běžte hoši. Tady stará garda Sandro a Giacopo spolu malujou jeden ze svých posledních obrazů. A tyhle, to už je tak 150. poslední obraz, který jim tady přisuzuju. A oni furt dál prostě staříci tady jedou. Ježišmarja, tyhle nedáváme prostě. Tyhle ty práce. Ona na začátku je tam přece jenom nějaká ta možnost, že si vybrat, aby ten člověk, nebo aby ten malíř byl lepší jako v rámci těch great works, že jo, těch velkých prací, nebo něco takového tam je, si můžete vybrat. Ale, nebo peněz možná, že z toho máte víc, nebo já nevím, něco tam je, tak v tomhle smyslu, ale to jsem si nevybral teda. To jsem si teda nevybral, takže hold, musíme se tady spolehnout na ty naše malby. Já bych si koupil nějaký nový vybavení tady v baráku, jo, ale třeba tady i novej ten, 500, ty wow, 500. Ale to je prostě teďka asi v naší situaci trošku nemožný vzhledem k tomu, že běž se lehnout. Vzhledem k tomu, že oni nám asi brzo zemřou a já budu potřebovat veškerý peníze a veškerý prostředky na koupy nových malířů, najmutí nových malířů. Ale mladá generace, co to je, tenhle styl, tak pojď, běž jí pomoc, to zvládneš. Ježišmarja, to nechci. Ještě, že ty Great Works neubírají prestiž, to bychom byli na tom opravdu špatně. Od těch kardinálů, oni teďka chodí častěji, jo? Protože máme vysokou prestiž, tak nám chodí čím dál tím víc. A no jasně, tyhle ty obrazy taky, to je hrozný, já ale na to nemám lidi, aby mi to malovali. Tohle to je prostě, no, to je 4,5 a já dám 2,5 sotva. No, 2 nakonec, no, jeden zlaťák prostě. Já to nedám, takovýhle obraz. To je ten problém, si lehnout. Projďte se, protože on to chce v tomhle stylu. A to umí tady Perozo. Ne, Sandro vlastně, Perozo je tenhle, on už taky zešedl, chudák. Nemáme barvy,
Běžte namíchat rychle barvy, běžte namíchat rychle barvy. Tak. Urgentní. Ti pomůže ona a Perozo bude míchat. Tohle zvládaj? A to je jedno, jestli to zvládaj, stejně za to dostaneme velký prd. I když zase ta prestiž. Jak to, že když to zvládali, když jsem to viděl, že ta červená, ty pixely byly před tou čárkou, před tím časem. Ne, dej to Perozovi, ten maluje v tom stylu. No. Dobře, můžeme se pokusit... můžeme se pokusit u někoho o... Giacomo má... Sandro by mohl namalovat nějaké mistrovské dílo. Sandro by mohl namalovat nějaké mistrovské dílo, tak zkusíme u Sandra. Ale to nechci, protože prostě to stejně nedáváme. Sorry, ale... Tohle bychom dali. Ale já teďka nevím, jak jsou na tom s tou... Sofonisba... Sofonisba sem asi... Tak on tam někdo zbyde, že jo? Jo, přesně ti dva tam zbyli. Akorát tohle teda spí už. Hodně. Myslíme. Urgentní. Oni se za chvilku vrátí. Ale já to můžu tady discard. A to jako... Asi... Já pak zkusím přijmout nějaký ten velký. Jo, výborně. Ale vůbec nestíháme. Vůbec nestíháme. A nakonec to stíháme, to je krásný, ty bláho. Ale tohle nestíháme. A dělej vy mýho. No, to už jsme nestihli, dobře. Urgentní, takže takhle. Hele, nakoupíme teda tohle z toho, Masterpiece. Dáme to sem. A Giacomo je blízko smrti zavolat doktora. Ne. Giacomo. Hele, Perosa je zase nemocnej, ty bláho. Sandro, ty jsi teda, ty asi usneš, hele, ty musíš jít spát, protože Giacomo je taky, on je blízko smrti, takže ty to běž domalovat, prosím tě. To stejně nestíháme teda, jak to tak vidím, takže to je úplně jedno, jo, aha, dobře, tak to, hele, to vezmeme a dáme discard. A stejně nám to vezme prestiž, takže to je jedno, to nějak neobejdeme, nějak... Sandro, je tvůj čas zkusit Masterpiece. Tak, zkus Masterpiece. Tak, Sandro zkouší Masterpiece, uvidíme, jak mu to vyjde. Tady máme takový malinký obrázek. Ty si běž odpočnout, on to zvládne sám a pak budeme potřebovat někoho, aby nám ještě namíchal barvy. Ježíš, oni všichni spěj! Prosím tě, ty jsi už vyléčený, tak to běž dodělat. Ona nestíhá míchat ty barvy, míchej, míchej, pořádně to namíchej. Ježíš, ten už taky spí, to je hrozný, běž to domalovat, to je... Tak, to je fakt. Ježíš, Sandro, on je tak starý, že on to nedomaluje, hele. On to nedomaluje, ten Sandro. Ne, on usíná o to. Ach jo. No, prostě... Prostě, prostě nečekejte s tím balířem až úplně do jeho 60. let, nebo do kolika bude. Protože on to pak nestihne namalovat, on se unaví a usne a už to nedobaluje.
Jacopo byl obviněn z homosexuálních vztahů. Trest za sodomii je smrt. Budu bránit svého umělce oproti těmto nařčením. 71 let, tak dlouho to vydržel skrývat. To spíš tak dlouho na něj nepřišli. No ale budeme ho bránit. 200 florinů! Budeme ho bránit za 200 florinů. Stejně upálej. Jenom 5% šance, že zemře. Tak jo, bráníme ho. Žije. Když to domalovat? Tak chce taky zkoušet masterpiece, jo? Hele, já ti to pak koupím, ale jo? Ale teď ne. Teď jako tady brutálně nestíháme. Taky unavený. Ježíš, vyměň ho a běž to domalovat, prosím tě. Dělej, stihni to. Co chceš ty? Ježíš, tak jo, prosím tě. Tady Jacopo ve svých 71 letech to vyzkouší. Ona je taky už unavená nějaká hrozně. Hele, víte co, já myslím, že je úplně na čase tu dnešní epizodu nějakým způsobem zakončit, protože už se to začíná trošku bortit. Takový ideální start, hezký průběh a teďka, ježišmarja, teďka je to zase všechno v háji. Všechno se to rozpadá, všechno se to bortí a asi nám brzo všichni umřou. Takže já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali další video z Painter's Guild a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.